Zvykli jsme si, že s podzimem přichází nové ročníky sportovních her a že co se fotbalu týče, je FIFA tradičně nic moc a pro Evo tradičně super. A ejhle, ono je to letos přesně obráceně. Zatímco FIFA nás dostala do kolen a právem pozbírala skvělá hodnocení, nové pro Evo vítají opatrné úsměvy a krčení ramen. Nejvýraznější změnou přidáním oficiální ligy mistrů to zásadní končí a další novinky jsou buď kosmetické nebo vyloženě krokem zpátky. Hratelnost sice zůstává na zlatém standardu let minulých, ale zbytečné chybky okopávají jako řepka na steroidech. V první řadě zamrzí a naštve především podivná detekce kolizí, kdy míč občas projde hráči, jako by tam vůbec nebyli a jsou z toho jenom problémy. Útočník se díky tomu dostane do šance, obránce dostane míč ošemetné situace způsobem, který je naprosto nereálný. K tomu si přidejte zmatkující brankáře a především spoluhráče, kteří vám bez uzardění vlezou do přihrávky nebo střely, aniž by alespoň projevili tendenci hrát míč, a ten se od nich prostě odrazí a nazdar. Zklamáním je také údajné zavedení 360-stupňového pohybu, které ale zůstává jen v teorii a praxe se pořád ještě blíží spíš tradičnímu běhání po uhlopříčkách. Takže co s tebou, Projevo? Zavrhnout, zapomenout? Ale vůbec ne. Pořád totiž platí, že na počítačích lepší fotbal neseženete a ten zdravý základ se ze hry ani přes vyjmenované chyby nevytratil. Zase tu padají krásné góly a zase tu průběh zápasu připomíná skutečný fotbal, což není vůbec málo. Letos tomu hodně napomáhá i přepracovaná zpráva taktiky, které nelze než zatleskat a dobře se na ní demonstruje kvalita celé simulace. Skrze jednoduché ukazatele nastavíte vše potřebné od míry pressingu po chování obrané řady a nápověda vám okamžitě ukáže, jak se změny projeví na hřišti. No a samotné hřiště, to je vám panečku krása. Dávno neplatí, že by Pro Evo zaostávalo co do prezentace a ročník 2010 se může chlubit především záplavou povědomých tváří. Barošové a Čechové tu vypadají jako živí a na různorodost animací je radost pohledět. Well, they've rectified that minor slip up in the previous round. This, I'm sure, will seal their place in the next stage of the competition. Ostatně tyto si nejlépe vychutnáte při tvorbě vlastního hráče v režimu kariéry, ne nepodobném fifáckému Be a Player. Možností je v něm skutečně tuna, včetně takových šíleností, jako je volba radování se po gólu. Japonci jsou prostě perfekcionisté, i když v tom je možná i kámen úrazu. Projevo se dostalo do fáze, kdy jakoby nebylo co zlepšovat a tak se vývojáři nejspíš jen tak porýpali v kódu hry a vyšla jim z toho letos krapet podezřelá věc. Vzhledem ke smutnému osudu PC verze FIFA ale nemusíte ani na moment pochybovat, že by tohle nebyl ten výrazně nejlepší počítačový fotbal.